jezdí před vámi, tak přímo uprostřed bojiště ta dřevoplátěná stavba reprezentuje německý štáb, který se v tomto okamžiku nachází v hlubokém zápolí. Předpokládám, že ho němečtí vojáci teprve obsadí. Zatímco na levé straně, tam, kam vlastně nevidíte, v tomto okamžiku probíhá fronta. Zbraní SS stahující se z fronty zaujímají pozice kolem německého štábu, zatímco jednotky Wehrmachtu, to znamená pravidelné armády, se stahují do ještě hlubšího zápolí. Ono to bývalo poměrně zvykem, protože jednotky SS bývaly, nechci říkat jako chudáci, ale bývaly prostě často nasazování do těch nejnepříjemnějších bojů. Samozřejmě platí staré vojenské pravidlo, že země, kterou neprošla noha pěšáka, nemůže být považována za dobyto. No, protože vojáci stahující se z fronty zřejmě oznámili štábu, že situace je horší než cicín. S kolonami se stahují zpět. Za druhou RNou, druhou Pragovkou je tažen protitankový kanón, je to lehký protitankový kanón Pak 36, ovšem ráže 37, což byla také standardní zbraň německých pěších divizí pro protitankový boj. Výbuchy dělostřelectva vidíme, působíme.